Dneska vás zdravím zo študentského mesta z Olomouca v priestoroch študentského úklubu medzi študentskými kolejmi. A za dverami sú November 2nd. Našel jsem zde i materiály z roku 82, takže se dá předpokládat, že úklub funguje nepřetržitě od roku 82. Takže to máme výročí kolik? 22 let. Skvělá atmosféra. Klubová atmosféra je úplně něco jiného, než prostě ve velkých halách. Jsou tady dobrý kapely. Jinak to moc nevypadá nějak klub, no, ale jinak kapely jsou tady dobrý. Byla potřeba vybudovat nějaké takové vlastně společenské centrum, kde by studenti prostě mohli mezi sebou se bavit, ale samozřejmě zároveň ukázat třeba vůči městu prostě své snažení umělecké, to znamená kapely, divadla a prostě veškerou takovou kulturní aktivitu. Chodívají do klubu aj Olomoučáci? Největší můj úspěch je ten, že vlastně jsme skutečně naučili olomoucké diváky sem chodit do klubu, protože se přiznám, že když já jsem zde nastupoval, tak jsem sám nevěděl, kde u klub je. Někteří studenti říkají u klubu jako v tom interiéru taky třeba tělocvičná. Jo? Ten sál prostě je takový, jaký je. Já jsem ho zdědil, když jsem přišel, vypadal stejně, prakticky ten bar se zlepšil samozřejmě, ale ten sál je stejný a samozřejmě po platné době, kdy tato budova vznikla, kdy byly postaveny koleje tady kolem nás. Na druhou stranu ten sál je velice slušně akusticky vybavený, proto například zde Jarek Nohavica natáčel Tři čuníky, platinové CDčko, to se ví velmi málo a je to v roce 1999. Moje myšlenka je taková, aby ten sál byl prostě multifunkční, protože skutečně ten sál je koncipován tak, aby tady prostě mohl být i plesy, i rockové koncerty, i folkové recitály. Nebo si tady dělají studenti sami akce, antiplesy a tak, takže jako si myslím, že jo, že to je frekventované. Dělali jsme tady nějaké akce. Trošku si ulítáváme na drum and bassu, poslední dva roky tady. Jo, je tady prostě, třeba dneska tady je funky koncert, jindy tady je třeba nějaký hardcore, jindy tady je zas folk, jindy je tady třeba nějaké divadlo nebo něco takového a takový jiný klub tady v Olomouci prostě není a proto sem asi ti lidi chodí. Nazdar, já jsem Saša z kapely November 2nd. Já jsem Roman z kapely November 2nd. Asi někdy před 9 lety v Hranicích na Moravě jsme měli první koncert v Aragonitových jeskyních a v té době jsme nějak zůstali dohromady už spolu a hrajem. Musím říct, že do té doby jsem o November 2nd nikdy neslyšel a tak jsem se zašel podívat na jejich koncert, kde vystoupili zatím jenom sami dva a moc se mi líbilo, jak Saša zpívá, tak jsem to vzal. Hráli jste už v Vůčku? Asi 20krát. Jako by si zhodnotili klub? No, je tady super zvuk a příjemné prostředí. A hlavně sem chodí strašně fajn lidi, je to boží, že to je studentský klub, takže takové mladé a ti studenti se nezdráhají tančit, takže třeba nepřijdou si posedět na koncert, ale přijdou se spíš bavit, je to příjemné. Vzpomínáš na svoje studentské roky? O, mé studentské léta, to bylo krásné, když člověk nemusel do práce. Jo, bylo to fajn. A kde jsi studovala? No, shodou okolností tady kousek vedle Účka na právnické fakultě. Ako se voláš?
Já si říkám, to je hezký. Já se jmenuji Martin. Všichni mi říkají Mates. Mates? Jo. Ako dlouho pracuješ v Hučku? Od 3. ledna 2000. A tak to je už dlouhá doba. Co se ti páči na Hučku, keď si tu tak dlouho vydržel? Není to tak strašný stereotyp, jak úplně všude. Třeba dneska je tady docela příjemný dvojí koncert. Včera tady byl studentský večírek, zítra je další. Mě ti to, že musíš stát za pultom a čapovat pivo? Já se dívám ale všem hezkým slečnám do očí přes ten bar. Na druhé straně bych to určitě tak nezvládl. Aká je spolupráce so studentmi? Studenti velice rádi samozřejmě se poskytují, se nějak jako podílí na provozu u klubu. Je to samozřejmě, velice čerpám z jejich nápadů. Studenti přijedou z prázdnin a dovezou demo snímky třeba těch kapel, nebo mě doporučí webové stránky, aby se podíval, stál si třeba nějakou MP3, poslechl si tu muziku. Studenti samozřejmě se podílí jako pořadatelé a samozřejmě nám tady z kolejí studentky pomáhají s uklízením. Nejbližší připravenou akci spolku studentů je mikulářský večírek, který bude asi za 3 týdny. Je to akce plná překvapení, bude se to odehrávat částečně v kostýmech mikulářských, budeme rozdávat dárky pro studenty, pak zde vystoupí Loco Poco, která je takový naší jako domácí kapelou a je na živé kapely Nováže Rokotek a Muzik Poušiče Fanoše. November Second vystoupili v rámci akce Majales, kterou pořádá spolek studentů už vlastně 2. rokem. Je to znovu obnovená tradice a tato akce se odehrává venku na Envelopě, ale samozřejmě má podporu i to v tomto klubu. Hučko mám rád. Prečo ho máš rád? Tak lebo je najbližšie a chodíme tam všetci a neviem prečo už roky tam chodíme, tak asi preto. No poďte, dievčatá, nebodaj sa učíš. Dole v Hučku sa všetci zabávajú a vy tu strávite čas nad úlohami. Prečo sa nebavíte aj vy v Hučku? Pretože zítra stávame. Čo sa ti páči na Hučku? Prečo tam chodievaš? Je, tak sú tam dobré fakultní akce, když tam je, ale kvíno. Není tam, nedá se tam dechat, jinak je to docela v pohodě, to pódium, to je docela jako praktický, no. Do rána. Tam je to vždycky do rána. No, tak jako učíme se, studujeme pilně. No, teď jako máme přestávku, no. Do Olomouce jezdíme od samého začátku a jezdíme sem velmi rádi. Tady bych řekl, že máme takový věrný publikum, byť pravda v U-klubu hrajeme poprvé. U-klub mi připadá celkem sympatický, je to takový to bývalý kulturní středisko, jestli jsem to správně vošacoval a ohodnotil, ale jinak je to sympatický klub. Já si myslím, že důležitý je hlavně, kolik přijde lidí, to ten klub tvoří, že jako ten samotný prostor může být sebe příjemnější nebo sebe ošklivější, když tam nejsou lidi, tak to prostě není ono. Skupina vznikla tak, že zanikla jedna skupina a na troskách té jedné skupiny, to bylo takový akustický, elektroakustický trio, vznikla skupina nová a ta se postupně rozplemenila až do 8členné sestavy a to je dnešní Žáhat. Hrali jsme v Maďarsku na vlastně největším evropském festivalu Pepsi Siget, kde jsme byli skoro hlavní hvězdy nejmenšího pódia bluesovýho, asi ve 3 ráno, ale přijali to lidi velmi vřele a bylo to úspěšný.
teď 30. listopadu se chystáme na takové miniturné po Velké Británii. My jsme byli v New Yorku a tam ta klubová scéna je fakt úžasná. Já jsem byla překvapená třeba, že vzhledem tomu, že jsou to takové newyorské nejznámější kluby, tak jsou to kluby normálních velikostí, jako známe tady. Třeba ten Bitter End vypadal trochu jako parník v Ostravě a dokonce do toho jdou víc naplno a je to celé takové opravdovější, je to dokáže strhnout a je to tak, že tak hrajou nejen kapely, ale projevují si tam tak třeba i lidi pod pódiem a probíhá tam taková ta skvělá výměna energií a to mě hrozně dostalo, takže my jsme taky takový nabití teďka, máme chuť dělat nové věci. Právě chystáme novou desku, kterou točíme tady v Čechách a v New Yorku zároveň. Chtěli bychom trošku přitvrdit a tady by to měly být spíš takové rockovější skladby. Nechodila jsem nikomu do hodin zpěvu, občas se bojím, že to ti cvičení zpěváci na mě docela poznají, protože třeba neznám žádné zásady dýchání, prostě zpívám tak, jak mě to baví a nejvíc mě baví, když můžu řvát hodně nahlas. Ako se vám páčil koncert? Prdel, tak to ti nemůžu říct, holka, já jsem byl celou dobu tady. Co se mi páčí? Slečny jsou naprosto v pohodě. A prostředí? Je v klidu, v Těšiticích je lepší. U nás je sezóna vlastně prakticky od půl února do Tomajáles na podzim, od začátku října do půli prosince je sezóna. V půli prosinci končíme. Děláme 20 koncertů na jaře, 20 koncertů na podzim, takže 40 ročně je slušná práce. Fotbálek tu je, prima bar, dobrý zvuk byl vždycky, nevím, je to tady v pohodě. Lidi, mladí lidi, dobrá atmosféra. Ta návštěvnost jde nahoru, já se furt se všeobecně brečí, jako že, jako že lidi nemají peníze na vstupné a takhle, já myslím, že tím to není. V každém případě Olomouc je univerzitní město a 10, 12, 15 tisíc studentů, kteří v Olomouci studují, prostě to město musí nějak ovlivnit. Místní obyvatelé, říká se ano, ohnáci, že jsou konzervativní, ale na druhou stranu i u klub a dramaturgie u klubu je konzervativní. Ako se sem dostala hlava Mickey Mouse? V tom mají samozřejmě prsty také studenti. V roce 1991 byl Mickey Mouse zvolen králem Majáles. Dnešná soutěžná otázka zní. Ktorú olomouckú fakultu vyštudovala speváčka zo skupiny November Second? Po A teologickú, po B právnickú alebo po C fakultu telesnej kultúry. Svoje správne odpovede posielajte na telefónne číslo 900 09 30. Vyhrať môžete bedničku piva Červený drak alebo značkové oblečenie Time Out. Hudba jsou vibrace, jo, prostě to je, to, takže ten prostor tady těma stovkama koncertů a vůbec prostě těma lidma, kteří tudy prošli, takže ta budova taky už prostě je tak jako předurčená tomu, nebo je prostě nakažená těma vibracema, že tady jde o tu atmosféru, o ten kontakt muzikantů s diváky, prostě o to vzájemné předávání energie z pódia dolů a naopak, takže já myslím, že to tady funguje velmi dobře. Lúčim sa s vami z Olomouckého úklubu a teším sa zasa na stretnutie o mesiac. Možno v nejakom vašom obľúbenom klube. Aktuálne informácie sledujte na našich webových stránkach, rovnako ako aj diskusiu, do ktorej sa môžete zapojiť. Nezabudnite www.slubovna.cz. Ahoj a klubte sa hezky!